Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel. Poslední dobou jsem pro vás točil Harry Potter milionáře. No a dneska se do hádání a odpovídání na otázky pustím já. Mám přece totiž Harry Potter quiz, který mi poslal Dominik Žák a který zpracovával s Natálí Režnou. Když se tady proklikám, tak vidím, že má pět kol, jedno kolo má dvě tematické otázky a jeden okruh obsahuje pět otázek. Za ně sbíráme body a tady vidíte pravidla, které se vlastně týkají toho, že to má být běžně hráno vlastně v týmu, což u nás tak není. Budu hrát Sám, ale oni se tady tomu chtějí věnovat i do budoucna. Takže možná se někdy dostanete k tomu, abyste si vyzkoušeli podobný kvíz přímo od nich. Oni mi ho poslali, že už ho nějakým způsobem využili a můžu vám ho tady ukázat a zjistit svoje znalosti. E, pojďme tedy na první kolo. Já si budu zapisovat své výsledky tady do Excelové tabulky a pak si je vždycky zkontrolujeme. Úplně přesně nevím, jak, jak to bude, jestli kontrola bude po každém kole nebo po okruhu, těžko říct. Všechno se samozřejmě dozvíme a hned první téma jsou profesoři. Ve kterém ročníku byl Hagrid vyloučen ze školy čar a kouzel v Bradavicích? Tady si myslím, že to je snadná odpověď a že je správně v ročníku e, třetím. Myslím, že on byl zrovna ve třetím ročníku, když se přišlo na to, že chová akromantuli. Bylo to spojeno s tím, že by měla být ona zodpovědná za to, že zemřela Uršula Vorenová. Takže si myslím, že to je třetí ročník, zapisuju si tedy. Druhá otázka je, jak se jmenuje životopisné dílo Zlatoslava Logharta. Tady to asi nebudu nějak protahovat, je to samozřejmě C, mé kouzelné já. Myslím si, že tohle budou vědět i ti, co třeba knihy nikdy nečetli, protože je to docela známe. Proč se každý rok měnil profesor obraní proti černé magii? Tohle je taková otázka, která se podle mě dá odpovědět jakoby dvěma způsoby. Buď můžeš vysvětlit, proč který profesor opustil tu školu, protože pokaždé to mělo nějaký jiný relevantní důvod. Quirrell zemřel, Zlatoslav Lockhart skončil v nemocnici svatého Munga, Lupin odstoupil, protože se zjistilo, že je velkodlak, Moody nebyl Moody, Ambridgeová prostě tam byla dosazená ministerstvem, které už pak změnilo svůj postoj, Snape na konci šestého dílu vlastně zradil a stal se potom ředitelem školy, takže ho naradil Amicus který samozřejmě nemohl potom pokračovat. Správná odpověď tady ale předpokládám je, že máme říct, že to bylo prokleto Voldemortem, což tak údajně je řečeno. A mě zajímalo, jestli se teda měnil každý rok od té doby, co, co to proklel Voldemort, což knihy úplně nepotvrzují, protože on z Brumbála o místo žádal sakra dřív, než my se dostaneme do příběhu. Jaké stvoření je profesor Binz, který vyučuje dějiny čar a kouzel? Z filmu ho neznáte, ale my všichni samozřejmě, kdo jsme četli knihy, víme, že je to duch. Zatím teda vůbec nepřemýšlím, že bych něco neměl vědět. Kdo nahradil Sybil Trilonovou v jasnovědectví, byl to samozřejmě Kentaur Firenze. Takže si myslím, že první okruh by měl celý správně. A jdeme na druhé téma, které jsou kouzla. Kterým kouzlem rozděláte oheň z těchto čtyř? Incendio, Ascendio, Evanesco a Finite Incantatem, je to samozřejmě Ačko, která ze dokáže osobám ve vašem okolí zaplnit uši šumem, tak aby nikdo neslyšel, co si povídáte. Tohle už není tak snadné, protože tohle kouzlo možná se ve filmech objeví, ale nejsem si tím úplně jistý. Každopádně je to kouzlo Chevelissimo, které vlastně našli uh, v té učebnici Prince Dvojí Krve. Ale je to stoprocentně ševelisimo. Zatím jsem si fakt jako jistý se všemi odpověďmi. Levý korpus dokáže protivníka zvednout vzhůru, přičemž vysí zakotník hlavou dolů. Na kom Harry poprvé zkusil toto kouzlo? Zkusil ho určitě na Ronovi výslim ve své ložnici, ale opět tohle už je hodně inside otázka. Pak už musíte jako si pamatovat čísto, jo. Zkusil to v díle na Ronovi, podle mě. Jaké kouzlo použil profesor Snape, aby se zbavil hada, kterého ve druhém díle vyčeroval Malfoy. To je něco Evaneska. To se přiznám, že tady budu asi bez bodu, tohle nevím. Serpenta Evaneska řeknu. Serpenta Evaneska Serpento Evanesko. Něco takového to je, ale tady poprvé teda nevím. Expecto Patronum. Víte, kdo měl jakého patrona, takže máme přiřazovat. Uh... Čo Čangová měla labuť, to si budu muset zapsat, teda nějak, že Hermiona Grangerová měla. Ty jo, asi vidru, že jo, ta měla vidru. Lenka B2 má určitě zajíce D, to je tady právě na, to, na tom obrázku, to vidíme. Džiny tím pádem musí být, mít koně, což bych si teda popravdě vůbec nepamatoval. A čo Chengová má labuť, to bych věděl, dokonce jsem o tom kdysi dělal i shorts, takže tady jsem si jistý byl. A teď bychom se vlastně měli poprvé dozvědět správné odpovědi na otázky. Tady máme poslední čas na odpovědi, posledních 30 sekund. Které my nepotřebujeme, takže jdeme dál. Takže odpovědi, ve kterém ročníku byl Hagrid vyloučen ze školy Čara kouzel v Bradavicích. Byl to třetí ročník, takže mám bod. Tady mé kouzelné já bylo jasné, takže to mám druhý bod. Proč se každý rok měl profesor obraní proti černé magii? Místo bylo prokleto Voldemortem, čekal jsem tuhle tu odpověď. Jaké stvoření je profesor Bins, víme všichni, že je to duch. A o tom, že Firenze nahradil profesorku McGonagallovou. Triloniovou víme taky všichni, takže první téma jsem měl bez ztráty kytičky a teď to druhé. Jak Incendio bylo jasné, Chevelissimo jsem taky věděl správně, ale upřímně tohle byla docela jako už těžší otázka. Levikorpus jsem na 99% přesvědčený, že mám správně a bylo to skutečně Ron. Takže body sbírám jak na běžícím páse a tady o první přijdu, protože si to nepamatuju a bylo to Vipera Evanesco. Vypera Evanesko, tak možná bych si zasloužil půl bodu, ale to snad to se tady prý nehraje. pořadí patronů bylo teda 1C, 2D, 3A a 4B, což mám správně tady zapsáno vedle sebe, taky jsem to tady docela jasně popsal. To znamená, že z první části mám 9 bodů z 10, což je fajn. Tady vidíme, že měli připravené nějaké průběžné výsledky pro další, nebo prostě pro ty týmy. To nás se samozřejmě netýká a jdeme na druhé kolo kde se začne kouzelnými stvořeními. Protiva není typický duch, jelikož dokáže pohybovat s předměty, o jakou to se jedná. Je to poltergeist nebo české to strašidlo jednoduše, takže napíšeme strašidlo, správná odpověď teda by měla být tohle, poltergeist případně. Co není pravda o hypogrifovi? vypadávají mu pera, když je smutný, má oranžové oči, Kouzelníkovi nedůvěřuje, když hodně mrká. Kouzelník se před ním musí uklonit. Kouzelník má, se před ním musí uklonit, je určitě pravda. Kouzelník nedůvěřuje, když hodně mrká. To si nejsem jistý. Oranžové oči bych řekl, že jo. Jako já bych dal asi Ačko. Nepamatuju si, že by tam bylo někde řečeno, že, že, mu vypadávají pera, když je smutný. Nějak si to jako nevybavuju. Možná to tam zazní, ale tohle, to se přiznám, že nevím, dal bych áčko. Jaký nápis byl na náhrobku skřídka doby Zde doby, je to samozřejmě za A, svobodný skřítek nejlepší přítel, nejvěrnější sluha, nejhodnější skřítek. Jako, tady i ty možnosti jsou tak, že jako, si myslím, že se to dá odhadnout, i kdybyste to nevěděli. Nezní to vůbec dobře, ty další možnosti. Jaké stvoření je na obrázku? To by mělo být podle mě jasovec. Karkulinky jsou něco jiného, bodloši jsou vlastně ježci. Třeska výskory je určitě ne, je to Bčko, jasovec. A na jaký nástroj hry zahrál, aby utišil chloupka v knižní předloze, tak je to samozřejmě flétna. Ve filmu nenezahrají na nic, tam vlastně čekají, co se stane a chloupek jim tak nějak do toho se probudí, že jo? tam vlastně na nic nezahrají, tam brnká harfa, na kterou oni ale nehráli. A ona vlastně v knížce taky je, myslím. Čtvrté téma je pak turnaj tří kouzelníků. Tady se bojím, tady můžou být fakt těžké otázky. Kdo hodil Horyho jméno do ohnivého poháru, na no, tak je to Barty Skrk Junior, zeptal se Brumbal klidným hlasem. <laughs> turnaj tří kouzelníků se po každý šampion utkal s drakem. Pamatuješ si, kdo si vybral jakého? Nedávno to byla otázka v milionáři, takže to bude hodně easy. Velšský zelený byla Flair, tedy 1D. Maďarský trno byl samozřejmě Harry, takže 2C. Švédský krátkonosí byl Cedric Digory a Viktor Krum 4A se utkal s čínským ohníváčem, Doufám, že to říkám dobře. Vždycky si jsem jistý u Viktora Kruma a u Harryho Potra uh, a vždycky mám takovou jako technickou pomůcku, že Cedric vlastně, protože je z Anglie, tak se neutká s anglickým nebo zeleným drakem, tak má švédského, aby se to jako, aby to vlastně neměl jednoduché. Kdo přinesl Harry mu žaberník, no tak knižní předlohy je to za doby. Nemusím ani číst dál a vím. <laughs> Které zvíře zablokovalo Hermu v bludišti cestu a požadovalo odpověď na svou hádanku, je to samozřejmě Sfinga. Jako pro ty, co nečetli knížky těžké, ale pro ty, co to... Aspoň trochu znají, si pamatovat budou. Pokud se spojí dvě hůlky ze stejného jádra, dokáží vytvořit kouzlo, při kterém jedna hůlka přinutí druhou, aby odhalila svá kouzla z minulosti. Jak se kouzlo jmenuje, je to priori incantate. Tady si poměrně věřím, že mám oba dva okruhy kompletní. A pojďme se tady podívat. Takže, co je protiva? Je to poltergeist, neboli strašidlo. Jo, tady strašidlo je správně, je to tak řečeno v češtině. Podle mě v české verzi knížky nikdy není použité tohleto slovo. Jo, jakože zase tady si nejsem jistý, jestli to vlastně ta odpověď je správná. Jo, je to strašidlo. Já si myslím, že tam ani jednou v české verzi nezazní slovo poltergeist. Tady jsem, tady jsem si jistý nebyl. A je to samozřejmě, ale je to tak, že nevypadávají hypogryfům pera, když jsou smutní. Tak doby svobodný skřítek bylo jasné, jasovec byl taky jasný, a flétna uchloubka byla taky úplně jasná. Tady jsem věděl jako na 100%. Takže tohle mám kompletní a turnaj tří kouselníků. Tak kdo tam hodil herry jméno, je to Bartis Skrk Junior. Teď si to zkontroluju podle kódu 1D, 2C, 3B a 4A. Takže to mám taky dobře. Žaberník přinesl doby, to samozřejmě víme. Sfinga byla jasně taky správně, to jsem taky samozřejmě věděl a poslední otázka byla na priori incantátem, takže zase mám uh, tuhle kategorii celou a zatím teda jsem ztratil jeden jediný bod za to vypera Evaneska, což bych si fakt nevzpomněl teda. Evaneska jo, ale ten, to první slovo jsem fakt nevěděl. Škoda. Průběžné výsledky nás teďka nezajímají a my jdeme na třetí kolo, kde první je třídní koleje, takže kolejní otázky, dobrá. Ke vstupu do nebelvířské věže musíte znát heslo, které nikdy nezaznělo. Lívanečky a banány, já myslím, že to je lívanečky z banány, ne a, na, a banány, teda, nechci kecat. Prasečí rypák tam určitě, kapu drakory je hned to první heslo, vrba mlátička rozhodně heslo ani jednou nebylo. Podle mě tady mají chybu, byly to lívanečky z banány, teda podle mě v té verzi, kterou mám já. Jakým způsobem se mohou studenti z Havraspáru dostat do své koleje, musí odpovědět na hádanku nebo na, na otázku. Jak je to tady? Musí říct heslo ne, musí splnit úkol, musí se dotknout tajného místa v obraze ne, musí uhodnout hádanku, dá se říct. Ono to nemusí být asi nutně vždycky hádanka, ale nějaká otázka. Kdo je ředitelem Mrzimoru? Je to samozřejmě Pomona Prýtová, takže tohle asi nemusím nějak moc rozvažovat. Každá kolej má svého ducha, vzpomněte si, kdo ke komu patří, tak tohle je úplně easy, tady se ani nebudu psát. Snad ty možnosti, že to vím, že on nebyl je Sir Nicholas, Dremim si Porkington, Havraspár má šedou dámu, Mrzimor má tlustého mnicha a Zmiozel má krvavého barona. Tady snad nikdo nepochybuje, že když se nezapíšu, že jsem to věděl. A do jaké kole chodila Harryho první láska Changová, byl to samozřejmě Havraspár. Tady si normálně odvážně můžu rovnou zapsat pět bodů. Jako otázky jsou fajn, pro mě jsou prostě jednoduché, ale věřím, že pro ty, co to Harryho i jako četli, mají ho rádi, že to nemusí být tak easy. V jaké dní, měsíci a roce se Harry narodil? Za každý údaj dostanete 0,5 bodů. Uuu, podle mě, tohle už je těžký. Tohle je upřímně těžký a podle mě je to 7. 1980. Ale teda tady se přiznám, že s tímhle jsem měl vždycky problém a jak jsem teďka řekl, že jsou pro mě otázky jednoduché, tak tahle není. Myslím si, že to je. Počkat, za v jakém dní, měsíci a roce se hery narodil? Za každý údaj dostanete půl bodu. Takže za tuhleto otázku je jedna půl bodu. Za každý údaj z těch tří mám dostat půl bodu. Mám takový pocit, že mysleli, že za den a měsíc je půl bodu a za rok je půl bodu, ale je to napsané tak, že za každý údaj, tak. Den, měsíc a rok jsou tři údaje. Kde bydlí hery? E, cože? Je takhle. Za město, za ulici, za číslo popisné. Je to Vykálkov Sary. V Zobí ulice číslo 4. Turnaj tří kouzelníků vyhrál Harry 1000 galeonů, co z penězi udělal, dal je Fredovi a Georgeovi, aby si vlastně mohli rozběhnout ten svůj krámek s žertovnými předměty, což bylo od Harryho velice hezké. Z jakých předmětů neudělal Harry NKU, protože z získal nevyhovující klasifikační stupeň. Za, každou, za každý tento předmět obdržíte 0,5 bodů. Určitě to bylo jasnovědectví a dějiny čara kouzel. Myslím si, že jsou to jenom tyto dva předměty. Ještě budu přemýšlet. A... Myslím si, že astronomii dal na přijatelné přestože v ní tam všichni sledovali ten souboj profesorky McGonagallové Hagrida ministerství tích. Tam si nejsem jistý. Může to být teore teoreticky ještě astronomie, ze zbytku určitě NKU udělal. Co udělal Harry s bezovou hůlkou po tom, co s ní opraví svou původní dlekyžní předlohy? Vrátí do Brumbálova hrobu, tohle taky známe, ale zase, když jste nečetli knížku, jak to vidět vlastně nemůžete a tady je otázka, jestli to někoho třeba napadne, když si přečte no, knižní předlohy, tak to je asi jsou dvě možnosti, že jo? Jinak byste tam nepsali, proč byste tam psali dle knižní předlohy, když by byla v tom i v tom případě stejná možnost. Tak se pojďme podívat na odpovědi, jaké heslo nebylo do nebelvírské společenské místnosti, je to C vrba mlátička, takže mám bodík. Tady bylo do Havra jde o hodnotí hádanky, jak jsem říkal. Pomona Prýtová samozřejmě ředitelka Mrzimoru. Kulejní duchy jsem už jmenoval jednou a myslím si, že s ten musím opakovat. A do jaké chodila čo je to koleje čo, tak je to Havraspar, takže opravdu jsem získal pět bodů. Daleko napnutější jsem tady u toho narození Harryho Pottera. Je to 31. července 1980, takže jsem to dobře dal. A teď si fakt nejsem jistý, jestli mám mít bod nebo boda půl z toho, jak to napsali, tak budu, budu si říkat, že to je bod. Já si myslím, že mysleli za, jim, za datum a rok, jeden bod, jako půl bodu, že dohromady měl být jeden bod, asi. Budu to brát, že to měl být bod. Kde hry bydlí? Uh, ok, ale tady to je za, za tři... No tak možná to je za jeden a půl bodu, i to předchozí. Tak dobře, tak když tady mohlo být jeden, tři, jeden a půl, tak tam bylo taky jeden a půl. Kvikálkov, Zobí ulice 4, Přístěnek podchody, Počkej, za město, za ulici, za číslo popisné, proč tam hraje Přístěnek podschody? jakoukoliv roli? To není žádný... Jako název. Bylo to napsáno na dopise, ale nemá to vůbec nic společného, společného s tou adresou jako takovou. Je to Zobí ulice 4, Kvikálkov Sary. Sněh pod schody tady z toho to vůbec, vůbec, ale jakože vůbec nevyplývá. Tak co udělal s uh, penězi? Dal je Fredovi a Georgeovi, takže to máme bodík. Tady si nejsem jistý. Jasnou věcí, dějiny čar a kouzel, jsem to měl dobře. Nebyl jsem si jistý u toho, u té astronomie, takže za to máme taky bod. A za astronomii měl teda to přijatelné, jak jsem si myslel. A s bezovou hůlkou vrátí. Jí do hrobky Brumbála. Čili máme všechno správně, za poslední tři otázky byly vlastně ty byly po bodu a ty předchozí dvě byly za bod a půl, takže to máme dohromady 6 bodů z 6 možných z tohoto tématu. Výborně, jsem šikovný. Zatím jeden jediný bod ztracený v celém kvízu, to jsem velice happy. Jakou barvu očí má Voldemort dle knižní předlohy? Je to zase červená, jinak jsem ani neřekl, že dalším tématem je právě Voldemort, takže je to samozřejmě červená barva očí. Jakou práci přijal Riddle po dostudování školy v Bradavicích. Tady bych teda jenom upozornil, že tohle to je anglické jméno, v českém překladu je to Tom Riddle a takže Um, ne, že by to znamenalo něco zásadního, špatného, ale prostě je to taková drobná chybička a já jsem hnídopich a svině na, na, Harry Potter věci, takže na to budu upozorňovat. Ale je to samozřejmě práce u Borgina a Berkse. Scháněl pro ně prostě zajímavé předměty a pro sebe vytáli. Do jaké země Voldemort unikl po svém pádu? Myslím si, že tohle je moc známé, je to Albánie samozřejmě s kterou jsme my Češi teď nedávno hráli 0-0 ve fotbale, byl to hnus, nedalo se na to dívat. Jakým kouzlem mohli smrti vykouzlit znamení zlá? Tohle si myslím, že je reálně dobrá a těžká otázka. Ten zbytek je fakt i pro čtenáře podle mě většinou relativně jednoduchý, že si to prostě pamatovat budete, ale tohle kouzlo, já si pamatuju z celé knižní série, že zazní jenom snad v jednom jediném místě a to je na vlastně po finále mistrovství ve Fanfrbálu a je to Mors Mordre. A poslední otázka, jak se jmenovala matka Toma Redla, byla to Meropago. Kontová, což v tomto případě znamená tedy D, Merona, Mervola, Mary a nebo Meropa byly možnosti, tak je to Meropa. Osmé téma jsou Vitály, jak hezky tématické s panem Voldemortem. V jakém věku vytvořil Voldemort svůj první Vitál? Uh. No, tak bylo mu asi 15, si myslím, protože bylo to podle mě v pátém ročníku, když otevřel tajemnou komnatu a tehdy se datuje vytvoření deníku. A buď mu bylo 15 nebo 16 a myslím si, že i v těch, jako, že je vlastně hry, když vidí tu podobu Voldemorta, že je tam řečeno, že je 15 letý, ale nejsem s tím úplně jistý, je mu 15 nebo 16, Věkově totiž těm studentům takhle může být v tom ročníku 15, odpovím já. Ale tohle už je docela těžký. O kolik let se hry vrátí v čase pomocí deníku Toma Redla? Je to 50 let, je to za B. Myslím, že zrovna tohle je celkem jednoduché, že i v tom filmu to zazní asi 300 krát, že, že je to, že se něco dělo před 50 lety. Voldemort ukryl jeden ze svých vitálů v jeskyni na pobřeží. Koho si vzal sebou, aby uvěřil, zda všechny jeho opatření fungují? Tohle samozřejmě taky vím, byl to skřítek Krátura, kterého si vypůjčil vlastně od, od Regulu který pak Regulu tam také zavedl a pokračování znáte. Který Vital byl zničen jako čtvrtý v pořadí? Buď pohárek Helgi z Mrzimoru, medailonek Salazara z Miozela, prsten Rojvola Gonta, anebo Diaden Rouveny z Havraspáru. Tak mě nechte počítat. První je deník, druhý je prsten, třetí je medailonek a si myslím, že je to pohárek. Myslím si, že diadem je zničený až potom, že to vychází takhle, takže Ačko. A kdo zničil pohárek Helgi z Mrzimoru, to tematicky se možná propojuje s tou minulou odpovědí, ale byla to Hermiona. Vlastně Ron, který s ní šel do té tajemné komnaty, řekl, že, že mu přišlo vhodné, aby si jeden vytáhl zničila i ona, protože ještě neměla tu čest, tak, mu dal, tak jí dal vlastně ten zub do ruky a udělala to ona. Je to tak ve filmu i v knize, takže tady si myslím, že by spousta jen filmových diváků nezaváhala. A pojďme se teda přesvědčit, jestli jsem měl i tyhle ty témata správně. Barva očí si myslím, že byla jasná, červená. Ve filmu tak teda není, což... Uh, nevím, proč tak neudělali, ale jako asi se to dá pochopit. Nevypadalo by to asi tak dobře. Jakou práci přijal Redel po studování školy včera v Čaravu Kouzel v Baravicích, byl prodavač u Borgina Bergse, tak to jsem samozřejmě věděl. Do jaké země Voldemort unikl, je to samozřejmě Albánie. Tady jsem vůbec neváhal. Umor z Mordre jsem neváhal, ale tohle za mě je dobrá otázka a poměrně těžká. I když to zazní ve filmu, teda pravda to kouzlo. A Meropa Gontová je teda Dčko také správně, takže ze sedmého okruhu mám pět bodů, zatím pořád se držím toho, že za celou soutěž mám jednu jedinou chybu, takže jsem velice spokojený. V jakém věku vytvořil Voldemort svůj první Vital? Tady jsem si jistý a uvidíme, bylo mu 16. Fuck. Já věděl, že to bylo 15 nebo 16, ale, ale nebyl jsem si tím jistý, takže moje druhá chyba tohohle kvízu. Věděl jsem to rozpětí, ale bohužel jsem se netrefil. No tak, tady těch 50 let ale jasných bylo. Krátura byl tak jasný v tom té další možnosti, kdo se vypla, vypravil vlastně do, s ním do té jeskyně. Tady jsem si nebyl úplně 100% jistý, ale nakonec jsem dal správně, že čtvrtým vitálem v pořadí byl... Pohárek Helgi z Mrzimoru. A kdo ji, zničil, kdo ji zničil, byla to samozřejmě Hermiona. Takže tady jsem ztratil svůj druhý bod tohoto kvízu. A jdeme na poslední dva okruhy otázek. Páté kolo. Kouzelné předměty. v plánek neukazuje dvě místa. Která to jsou? No on jich neukazuje víc. Tohle je docela zvláštně popsaná otázka. On neukazuje samozřejmě cokoliv, co není na pozemcích školy. No a pokud... Jako neukazuje určitě komnatu nejvyšší potřeby to je 100% jedna z nich a předpokládám že tou druhou myšlenou je kom je tajemná komnata jinak jako protože on třeba ukazuje že je někde vstup do chodby, ale neukazuje, jak vypadá chodba, protože už vede mimo bradavice, takže předpokládám, že je myšla na tajemná komnata. Vydal Harry mu lotroskop, dál mu ho Ron, podle mě ve třetím díle mu ho dovezl jako dárek z Egypta, podle mě to je Ron. On mu pak teda někdo, vě, no on mu pak někdo věnuje i nový lotroskop, někde dál, a to si nejsem jistý, jestli náhodou nebyla pak Hermiona, ale myslím si, že to byl Ron. Kolikrát by podle Brumbála měla Hermiona otočit čem času, aby se dostala zpátky do minulosti? Myslím, že budou stačit tři obrátky, slečno Grangerová. Jaký předmět pomáhá? pomáhal členům Brumbálové armády ke vzájemné komunikaci, aby věděli, kdy a v kolik hodin se opět setkají. Tohle také z filmu můžete vědět, ale šlo o falešné galeony, které Hermiona očarovala tak, aby ukazovali čas a datum schůzky, takže jsou to falešné mince, falešné galeony. Kde se nacházel kámen zkříšení předtím, než byl ukryt ve zlatonce, byl v prstenu Rojvola Gonta. Což teda je pravda, z toho filmu úplně tak jasně nevyplývá. Myslím si, že tohle třeba si z filmu úplně nemusíte uvědomit, že to tak je, ale... Já to samozřejmě vím. Desáté a poslední téma jsou tedy postavy. Rita Hloubková byla ve skutečnosti utajovaným svědomákem. Víte, v jaké zvíře se dokázala proměnit? Ano, vím. Byl to brouk, zelený brouk, který měl charakteristické, že měl uh, nějak tykadla, nějak jak, jako brýle, myslím, že to mělo připomínat, Něco takového tam bylo. Komu se přezdívalo šišla, byla to Flair, takhle si z ní dělala srandu Ginny. Kdo utěl Georgeovi ucho při přesunu Harryho rodou pěťte? Tohle byl Severus Snape, byl to, byl to za C Severus, který teda tím kouzlem chtěl zasáhnout jiného smrti idea, ale netrefil se. Kolik bratrů měl Ron Weasley? No, měl pět bratrů kouzelníků, ne? Říká to hned ve vlaku, konkrétně to byli Bill, Charlie, Percy, Fred a George. Celkově jich bylo sedm, že jo, a měl ještě jednu sestru. Doplňte celé jméno Albus, Percival, Wulfric, Brian, Brumbal. Možná, že ta poslední kategorie mi přišla nejlehčí, teda popravdě. Tak se pojďme podívat, jak jsme se trefili. Takže. Pobertu v plánek neukazuje komnatu nejvyšší potřeby a tajemnou komnatu. Kdo dal teda Harrymu ten lotrosko, byl to, byl, to, byl to, Ron, ale myslím si, že on dostane fakt ještě pak někde nový, ale nevím jestli, nevím od koho teď. Uh, ty obrátky byly tři určitě, ano. Jaký předmět pomáhal členům Brumbálovy armády ke vzájemné komunikaci? Byly to falešné galeony, je to tak. A kde se nacházel kámen kříšení? byl to prsten Rojvola Gonta. Takže tuhle kategorii mám taky plnou, správně, výtečně, Rita Holubková a její brouk je samozřejmě taky dobře. Šišla Flair byla taky jasná. Severus Snape a jeho uťaté ucho taky. Nebo ne jeho, ale George uťaté ucho počet her, bratrů Fred, George, Percy byl Charlie správně a Wolfric Brian samozřejmě. Pokud počítám já správně, tak jsem měl 49 bodů, pokud teda tam počítám správně i ten jeden půl bod za ty údaje u toho Harryho času, jinak bych měl stejně jako košťata, které teda evidentně měly dvě chyby stejně jako já asi v tom kvízu. Takže zdá se, že bych tenhle ten kvíz vyhrál sám proti všem týmům. <laughs> Zajímavé. A ještě nás tady čeká typovačka. Kolik kapitol má celá sága Harryho Pottera? Wow. První kniha má 17 kapitol, druhá bude mít podobně. Pak zase ty mají tak ke 40, možná ty nejdelší. Já bych typl tak 200, možná, no, tak 180 si napíšu. Je to 198, no, ne, nebyl jsem, no, kdybych řekl 200, bylo to lepší. A tímto je naše neplecha ukončena, dámy a pánové. Tak myslím si, že tenhle ten kvíz byl krásně zpracovaný, nicméně pro mě byl poměrně lehký. Jak říkám, nevěděl jsem dvě věci, a to ještě s tím stylem, že jsem nevěděl jedno slovo ze dvou v jednom kouzle, takže kdyby to bylo za půl bodu, tak jsem měl půl bodu. A u Voldemorta jsem prostě typnul špatně z 50 na 50, no to se občas stane. Ale jinak jsem teda velice spokojený se svými výsledky, vy mi určitě napište, jak by se dařilo vám v tomhletom kvízu, já jsem ho zvládl za mě celkem obstojně. Rozně budu rád, když se ještě společně podíváme na nějaké další podobné kvízy, nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr, mrknout do popisku, najít tam můj nový merch, jehož nákupem mě můžete podpořit, to můžete udělat pomocí členství, super díku. ale jenom ti tím, že se dál budete dívat na moje videa.